Máte rádi přírodu? A hledáte nějaké krásné místo v přírodě na rekreaci? Pak mi dovolte, abych vám představila tuto krásnou chatu ve Štěnovicích, která je nedaleko Plzně. Tato chata je svou lokalitou naprosto výjimečná. Pojďte se podívat. Co na to říkáte, oslovila vás? Pokud ano, tak neváhejte a zavolejte nám. Rádi vás zde provedeme. Petra Lebl-Bínová, Next Reality Plzeň. No a ještě, abych nezapomněla, tak co se týká vybavení, tak to vůbec řešit nemusíte, protože to, co jste viděli na videu, tak to všechno tady zůstává. Stačí jen vzít klíče a jít se rekreovat. Krásný den!